Vítám vás u dalšího unboxingu, kde si rozbalíme externí hard disk od Transcend s vnitřní kapacitou 1 terabit. Je zabalen v bílo-černé krabici, zepředu jde vidět samotný hard disk a zezadu jsou o něm další podrobnosti, které si řekneme za okamžik. Takže já tady ještě ukážu, jak to vypadá. Z boku je napsané, že to funguje, je to kompatibilní i s Windows 8 a Mac. A z druhé strany tady je ten scan kód, kdybyste chtěli. Přiložíte telefon a sečtete, on vám to ukáže veškeré podrobnosti o tomto. Po vybalení z krabice je zde ještě jedna krabice a samotný hard disk. Po rozbalení další krabice je zde kabel na přenos dat a návod. Některé z vás určitě překvapilo, že zde není přibaleno přídavné napájení nebo instalační CD. Tento celkem malý, lehký hard disk nepotřebuje žádné přídavné napájení a instalační CD, protože na přenos dat mu stačí 5 V, které dodává USB a dokáže nainstalovat ovladač k použití pomocí funkce Plug and Play, která funguje na všech operačních systémech. Jak jsem zde říkal, jeho hmotnost je pouhých 206 gramů a velikost na délku je 13 cm a na šířku necelé 2 cm. Také jsem zde říkal, že má kapacitu 1 terabit a jeho rychlost je 5400 otáček. Na konci videa si ukážeme rychlost dat z externího harddisku do počítače a z počítače. Já se ještě vrátím na odolný silikonový pláždím, je harddisk obalen. Jedná se o dvouúrovňovou protekci, která splňuje dokonce i přísné pádové testy americké armády. Takže pokud máte zkušenosti, že vám něco pořád padá, tak se to teď alespoň nerozbije. Možná. Jinak tady zepředu je propojen kabelem SS normálně do USB, je kompatibilní s USB 3, 1 i 2. Zde nahoře můžete si všimnout, že nebo spíš dole je tlačítko pro automatickou zálohu dat a při přenosu dat okolo něj problikává modré světýlko tady. Pak vám ještě ukážu ten kabel SS. Celkem mě překvapilo, že je takový kraťunky, já ho mám teďka zadělaný, tak já ho rychle rozbalím, nebo udělám drátky. Takže je to tady tento kabel, má na délku 45 cm, mně se zdá, že je to hodně málo, mohli tam dát delší, takže když tak si budete muset koupit tady další USBčko. Já si myslím, že k tomuto externímu harddisku by to mělo být všechno a teď vám ukážu rychlost přenosu dat na počítači. Já jsem právě připojil externí harddisk na počítač, v mém případě na notebook, a ukážu vám teda ten přenos dat. Mám tu video o velikosti 19 GB v kodeku AVI. A tady na pravé straně mám externí harddisk naformátovaný na formát exFAT. Teď teda nakopíru video sem. A rychlost je nějakých 37 MB s tím, že ještě mám zapnutý program na nahrávání. Takže rychlost o hodně spadla. Nevím, kolik mě to žere, ale normálně rychlost, když předělávám nějaké složky, soubory, tam mám nějakých 70-80 MB za sekundu. Rychlost stále padá, nevím co dělám, FPS mám teďka 20, takže je to tím určitě zpomalené. Jinak z tohoto unboxingu to bude teda všechno. Děkuji vám za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr a uvidíme se teda příště, takže se mějte.